místu dorazil nezávisle na nás jeden biotronik, dalšího jsme povolali. Symetrický piktogram má možná 40 metrů na délku. Klasy jsou složené v jednom směru, jsou ohnuté a žádný zlomený. Právě to by podle biotroniků člověk nesvedl. Zřejmě atmosférickým tlakem, tohle není umělej piktogram. Zkoumání pokračuje. Pomocí virgule se zjišťuje energetický tok v obrazci a je to opět záhada. Mimo střed je energie neměřitelná, naopak je to ve středu. A ten my máme tady. Či to nekonečné množství energie, takže bych tady mohl stát věčnost a stále to bude v pohybu. Podle biotronika energie z tohoto místa vyvírá do vesmíru a z předmětů v okolí vysává energii. Případní návštěvníci tohoto úkazu by se proto měli mít na pozoru. Ať se podívají z dálky, můžou si to projít, takový normální procházka skrz nemůže škodit, ale pokud by tady chtěli další dobu ležet nebo stát, budou vyčerpaný, unavený. Jaký vzkaz pro nás mimozemšťané nebo recesisté měli, ale biotronici zatím neví. Obrazec prý musí nejprve porovnat s dostupnou databází a to prý může trvat ještě několik dalších dní.